Jo, jo, jo. Jasný. Vážení hokejoví příznivci, vítejte u přímého přenosu prvního přípravného utkání Pirátů, kteří znovu vlastně po čtvrté za sebou odstartují letní období soubojem proti účastníkovi kontinentální hokejové ligy, který však nebude žádný z ruských týmů, ale bude to pekingský tým Kunlun Red Star. Na ledě už máme rozhodčí tohoto utkání, ale pojďme si představit nejprve sestavy obou týmů. Začneme tou čínskou. V brance by měl být s číslem 35 Jordan Liam, záda by mu měl krýt s číslem 32 Zeho Sun. V obraně nastoupí s číslem 4 Ville Lajunen, s číslem 7 Blake Parlett, s číslem 19 Peng Fei Zhang, s číslem 55 Pavel Vorobej, s číslem 87 Rinat Ibragimov, s číslem 88 Viktor Bartley a s číslem 93 Zach Yuen. V útoku potom nastoupí s číslem 8 Braden Joe, s číslem 18 Brandon Yip, s číslem 20 Hugh Lockhart, s číslem 26 Greg Squires, s číslem 37 Rudy Ying, s číslem 41 Yang Hu, s číslem 43 Christopher Seto, s číslem 46 Michael Latta, s číslem 47 Corey Kane, s číslem 79 Patrick Lund, s číslem 84 Kunai Huang, s číslem 86 Zesen Zhang a s číslem 94 Josh Nichols. Piráti nastoupí v brance s Alešem Steskou, který má pro dnešní utkání číslo 1 a záda mu bude krýt loňská jednička Štěpán Lukeš. V obraně potom nastoupí s číslem 27 Juraj Valach, s číslem 96 Jaroslav Mrázek, s číslem 7 Ronald Knop, s číslem 86 Bohumil Jank, s číslem 23 Stanislav Díc, s číslem 37 mladý obránce Lukáš Blaha a s číslem 20 Brett Fleming a s číslem 77 David Štych. V útoku potom s číslem 18 Jan Havel, s číslem 21 David Skokan, s číslem 41 nový kapitán chomutovského celku Marek Tomica, s číslem 61 Martin Šťovíček, s číslem 12 Pavel Klhůfek, číslo 46 má na adresu pro dnešní utkání Petr Koblasa, 51 potom Jan Stránský, 6 Lukáš Vantuch, 31 Adam Dlouhý, 40 Jakub Sklenář, 74 Ivan Huml a 69 Vladimír Růžička. Tolik tedy sestavy dnešních obou soupeřů a na ledě se nám právě začalo hrát. První buly vyhráli Piráti a budou zakládat útočnou akci. Jmenovitě to byla dvojice obránců Brett Fleming a Bohumil Young. Právě kanadský obránce Brett Fleming, který se k týmu připojil zhruba po dvou týdnech společné přípravy na ledě, teď vybojoval pásmo, ale Piráti ho neudrželi. Ale ve středním pásmu si akci Kunlunu pohlídal Bohumil Young. Takže zatím po zhruba půl minutce hry žádné ohrožení ani jedné z branek a vidíme všeobecné střídání na obou stranách. Naskočily nám druhé formace, i když v těchto přípravných zápasech asi těžko řešit a rozlišovat. Zda je na ledě první, druhá, třetí nebo čtvrtá formace. Trenéři zkouší a teď po necelé minutě hry zastavil postup čínského celku offside. Bude se nám hazovat ve středním pásmu. Jak už jsem říkal na začátku, Piráti zahajují přípravu po čtvrté za sebou proti soupeři z KHL. Dvakrát to byl Avantgarde Omsk, který družina Vladimíra Růžičky v obou případech porazila, a loni to byl automobilist Jekaterinburg, jehož chomutovská družina zdolala prodloužení. Také letos měl být Jekaterinburg prvním soupeřem Pirátů, ale poté, co
Kunlun Red Star přiletěl v polovině července do České republiky, se oba kluby domluvili na sehrání přípravného utkání právě tady v liberecké Home Credit aréně. Takže Piráti poprvé od roku 2013 nezačínají přípravné období před svými fanoušky, ale vyrazili pod ještět a teď čelí útočné akci Kunlunu s číslem 26, postupoval kupředu Greg Squires, ale Aleš Teska si jeho střelu pohlídal a poradil si i s další nebezpečnou situací před svou brankou, kde se ke střele z prostoru mezi kruhy dostal Corey Kane, dobře to známý útočník na extraligových stadionech, který působil v sezóně 2016-17 v Třinci. Ale pozor, teď už dva na jednoho situace, kterou vyřešil Jan Stránský střelou z levého křídla, ale brankář Liam si jeho pokus pohlídal, takže ani na druhé straně se první vážnější situace neproměnila v branku. Teď Aleš Steska jel pro kotouč, protože jestli jsem dobře viděl, tak čárový rozhodčí signalizovali zakázané uvolnění a po 2,5 minutách hry tedy zatím čekáme na první gól, byť na obou stranách už jsme viděli zajímavé situace. Té na straně Kunlunu byl Corey Kane, na druhé straně potom Jan Stránský řešil situaci 2-1 střelou z levé strany, ale brankáři zatím byli pozorní. Teď dobře napadá Jan Havel, ale Piráti neudrželi pásmo, přestože mladý útočník ve spolupráci s kolegy z útoků, především s Martinem Števíčkem, dobře bojovali u mantinelu. Teď rozjížděl akci Vladimír Růžička, Marek Tomice u zadního mantinelu vybojoval puk a krásná přihrávka Vladimíra Růžičky před branku, kde si najel Pavel Klhůfek, ale z bezprostřední blízkosti neprostřelil brankáře Liema. Takže po 3,5 minutách hry se nám zápas pomalu a jistě rozjíždí. Favoritem asi budou Piráti, vzhledem tomu, že čínský tým má v dnešní sestavě spoustu svých hráčů a řadu zajímavých men šetří. Patří mezi ně především trojice českých hráčů, která nezasáhla nebo nezasáhne do toho dnešního střetnutí. Ať už je to obránce Tomáš Kundrátek, anebo útočníci Tomáš Mertl a vlastně dva obránci, omlouvám se, Ondřej Vitásek a Tomáš Kundrátek. Takže tito tři čeští hráči v dnešním utkání nenastoupí. Kromě hráčů v dresu Pirátů vidíme na ledě také další hokejisty, kteří prošli českou nejvyšší soutěží, ať už je to zmíněný Corey Kane, který nemá na Chomutov dobré vzpomínky ze čtvrtfinále na jaře 2017, anebo Josh Nichols, který loni působil krátce v Litvínově. Teď další útočná akce Pirátů a poměrně nepřesná rána od Modré, již se prezentoval Ivan Huml, který teď poslal na steč Davida Skokana, ale tomu překazil akci Rinat Ibrahimov. Takže slovenský útočník v barvách Pirátů se nedostal ani k zakončení, přestože to v jednu chvilku vypadalo, že by se mohl dostat do samostatného úniku. Zhruba 5 minutek máme odehráno z tohoto prvního přípravného zápasu Pirátů a skóre se nám zatím nepohnulo. Byť sledujeme svižný hokej ze strany na stranu, na to, v jaké fázi oba celky jsou, tak je to hodně zajímavé. A teď další nepříjemná situace před Alešem Steskou, který to tady v Liberci dobře zná. Greg Squires, opět tenhle bitý útočník, se objevil před brankou loni ještě bílého tygra Aleše Stesky, který přišel v průběhu letní přestávky do Chomutova na hostování a poradil si se střelou amerického útočníka, který podle dostupných informací vlastní také čínský pas.
V rychlém sledu budeme sledovat další vazování před Alešem Steskou, který hned potom předchozím přerušil znovu hru, tak aby nevznikly komplikace v obraném pásmu chumkovského celku. Na podruhé už Piráti na vazování uspěli a mohli tak rozjet útok a Jan Stránský teď dobře bojoval za brankou, ale bohužel to vypadalo, že Piráti na puku nezůstanou, ale Jakub Sklenář prokázal, že souboje u mantinelu mu rozhodně nedělají problémy. Teď už ale znovu akce Kununu, který přešel střední pásmo a už pomýšlí na ohrožení Aleše Stezky, ale tahle střela z velkého úhlu Aleše Stezku nezaskočila. Nevím, co by se muselo stát, samozřejmě z těchto prostor goly padají, ale tentokrát ze Saint-Jeanque neuspěl střelu z rohu z brankové čáry. Teď třeba z loňské sezony si vybavuji, že z podobného prostoru inkasovali Piráti Mladé Boleslavy. Myslím, že to bylo z hole Lukáše Pabišky. Že ono se řekne střela z brankové čáry, ale někdy může být i úspěšná. Teď už znovu Piráti, kteří zvládli vazování ve vlastním obraném pásmu a snaží se rozjet další akci. Jaroslav Mrázek na nic nečekal, přejel červenou čáru, nastřelil puk. Branku sice netrefil, ale spoluhráči mohli zabojovat o kotouč. Pavel Klhůfek se k němu nedostal a tak rozjíždí útočnou akci za Chuen, ale ani on se daleko nedostal. Znovu je na ledě ta obraná dvojice, která utkání na straně Pirátů zahajovala, tedy Brad Fleming a Bohumil Young. Teď jsme sledovali zblokovanou střelu Vladimíra Růžičky, která proletěla kolem branky, ale nakonec brankář Liam zasahovat nemusel a čínští hráči, respektive hráči čínského klubu, situaci ustáli. A pozor, teď jsme sledovali zajímavou individuální akci Quinaye Huanga, který se prodíral do střelecké pozice, ale backendem neuspěl. Takže po krátkém zrušení opět střídání. Máme za sebou 7,5 minuty hry a skoro utkání zatím stále 0-0. Teď další založení útoku přihrávku z vlastní obrané třetiny se Pirátům úplně nepovedlo, nevyšlo ani napadání a tak postupují kupředu hráči čínského celku, ale ani jim se založení útočné akce nepodařilo a Aleš Steska si vyjel pro puk, který se snažil rozehrát, ale dobrý forechecking Kunlunu zamezil vyvezení puku. Teď už to vypadá, že Piráti si situaci pohlídají a Ivan Huml opravdu a Ronald Knot to zkusil. Pardon, byl to Stanislav Víc. Zpletl jsem si tyhle dva blunďáky. Stanislav Víc se prezentoval ranou z levé strany, která ke smůle Pirátů nesměřovala mezi tři tyče, které stráží Jordan Liem. Teď se v útoku usadili hráči Kunlunu. Střela od modré, která byla sražena. Blake Parlett se nerozpakoval a napálil puk. Tenhle 29-letý útočník a teď na druhé straně Jakub Sklenář, tak možná trošku nevědomky střílel a Jordan jim toho moc neviděl, ale měl štěstí, že kotouč netrefil jeho branku. 9 minut hry je za námi, zatím stále čekáme na úvodní gól a dá se říct vlastně i na první vyloučení. Zatím ne, že by se hrál bezkontaktní hokej, ale tvrdých střetů a soubojů zatím k vidění moc nebylo. Přestože se hra přelévá ze strany na stranu a těch přerušení není mnoho, teď se k jednomu schyluje. Nakonec Piráti signalizované postavení hru zrušili svým pohybem a mohou pokračovat v útočné akci. Jan Stránský, jestli tam vidím dobře,
číslem 31, tak ne, byl to jiný liberecký hráč, byl to Adam Dlouhý, který je jedním ze čtveřice libereckých hráčů, ale teď pozor na další nepříjemnou střelu z bezprostřední blízkosti, kterou na Aleše Stezku vyslal Christopher Seto. A znovu v permanenci Aleš Stezka. Který situaci zvládl a Bohumil Jank může přenechat kotouč Vladimíru Růžičkovi, který rozjíždí další útočnou akci. Marek Tomica sice puk nespracoval, ale dole si pro něj Pavel Kohůfek. Po levém křídle vjel do pásma, teď už Bohumil Jank. Střílená přihrávka na Vladimíra Růžičku nevyšla. Bohumil Jank to myslel dobře. V první chvíli to vypadalo, že bude pálit přímo na branku, ale všiml si v pravém kruhu postaveného Vladimíra Růžičky, u něhož nikdo z čínských hráčů nestál, a obránce, který přišel do Chomutova Střince, to zkusil. Bohužel vypadalo to, že Vladimír Růžička možná s touhle možností ani nepočítal. Po vazování ve středním pásmu je puk znovu za brankou Kunlunu, kde oni bojovali Petr Koblasa a Dávid Skokan. Pásmo sice neudrželi, ale Rudá hvězda, jak by se dal přeložit název týmu z Pekingu, se také nedostala dál než do středního pásma, byť teď puk rozehrával Aleš Stezka. Jan Stránský ve středním pásmu se nezorientoval úplně nejlépe a po zhruba 11,5 minutách hry je přerušeno kvůli zakázanému uvolnění, které způsobila situace, do které se dostal Jan Stránský, který z otočky se snažil najít někoho ze spoluhráčů, ale nevyšlo mu to a tak se vazovalo před Alešem Stezkou. Stanislav Dýc teď postupuje kupředu, podobně jako před několika minutami Jaroslav Mlázek volil tu možnost, že hned po přijetí červené čáry nahodil puk, tak aby mohla obraná rovince vystřídat. Ani Kunlun se nedostal k vážnějšímu ohrožení a tak může Ronald Knot relativně v klidu rozehrát. Teď bruslařský souboj Jakuba Sklenáře, který ho vyhrál a umožnil Janu Havlovi, aby se dostal do zakončení. Chomutovský štírek Jakub Sklenář přebruslil Ville Lajunena a našel mezi kruhy Jana Havla, který nerozšířil svůj střelecký účet proti ruským týmům, protože tenhle mladý útočník, kterému je 22 let, se trefil během olympijské přípravy do sítě Dynamo Moskva. Teď tvrdá rána, kterou vyslal Adam Dlouhý. Jenž to tady pod ještěrem dobře zná, podobně jako další hráči, kteří dnes nastoupili v dresu Pirátů. Martin Šťovíček zárovkou přihrával před branku, kde bojují Jan Havel a Adam Dlouhý, ale do lepšího zakončení se nedostali a tak na druhou stranu uhání hráči Kunlunu, ale Aleš Stezka si se zakončením hráče jménem Yang Hu poradil. Následně se puk dostal znovu až za branku čínského týmu. Teď pozor, další útočná akce, ale Brandon Yip si to rozmyslel a na místo brance zvolil kličku do strany, protože bude postupovat přímo ku předu, ale rozmyslel si to a tak se pokus musnili Piráti, za které vyrazil ku předu Bohumil Jank. Jen se ocitl až za brankou. Necelých 7 minut před koncem první třetiny za stavu 0-0. Teď střílel hodně nepřesně Luke Rockhart, ale Kunlun zůstal u puku a byla tam rána od modré, kterou vyslal běloruský reprezentant a útočník letošního účastník letošního mistrovství světa Pavel Vorobej.
ta se sice, tahle rána Bělorusa se k Aleši Steskovi nedostala, ale následně musel mladý golman řešit situaci, v níž se ocitl Rinat Ibragimov. Byť je to obránce, tak se ocitl v bezprostřední blízkosti a po obětí branky střílel, ale zhruba 350 diváků, kteří dorazili sem do liberecké Home Credit Areny, gól nevidělo. Naopak teď 6 minut a 15 vteřin před koncem sledovali, pokud mě paměť nemíní, druhý icing Pontovských Pirátů, takže se hra přesouvá zpátky před Aleše Stezku. Corey Kane uspěl navazování, ale střela Ibragimova tentokrát nebyla úspěšná a podobně to dopadlo také s protiakcí Pirátů. Takže dopředu znovu uhání hráči Kunlunu, jmenovitě to byl se 26. Greg Squires. Znovu tenhle Američan s čínským pasem zaměstnal obranu Chomutova. Ivan Huml teď čekal na své spoluhráče, byť dlouho udržel puk. Piráti přišli o pásmo, ale 5,5 minuty před koncem mají ponechanou výhodu, takže si zahrají první přesilovku. Ale Stezka už je na střídačce, Piráti v šesti, ale ve vlastním obraném pásmu, takže zatím z té výhody nemají šanci něco vytěžit. Martin Štělíček teď jen protečoval do útočného pásma a 5 minut 12 vteřin před první sirenou tohoto utkání uvidíme úvodní přesilovku. Na trestnou lavici putuje Viktor Bartli, jestli jsem na tu dálku viděl správně. Je to tak, Viktor Bartli, který má na kontě 121 utkání ve slavné NHL, kde nastupoval za Nashville a Minnesota. A v těchto 121 zápasech skoroval pouze jednou. Právě Bartley a Brandon Yip se v sezóně 2012-2013 potkali v Nashville. Byl tam s nimi i Taylor Beck, který dnes nenastoupil, ale pojďme sledovat první přeslovku utkání. Vladimír Růžička, na modré Juraj Valach a Ronald Knot. A znovu Vladimír Růžička teď zakombinoval s jedním ze spoluhráčů, kterým byl Pavel Klhůfek. Ještě je doplňuje Jan Stránský, že tahle pětice se teď snaží proměnit první početní výhodu. Rána Juraje Valacha, kterou tečoval před brankou Pavel Klhůfek. Ale brankář čínského týmu byl pozorný, ta teč ke smůle Pirátů směřovala hodně do prostřed branky, dá se říct do plastronu golmana a na led nastupuje druhá chuntovská pětice. Na modré jsou to Stanislav Dietz a Brad Fleming, na buli se sklání Ivan Huml. Spolu s ním jsou v útoku David Skokan a Petr Koblasa, ale bohužel Piráti neudrželi pásmo a Greg Squires po necelé minutě početní výhody Chomutova ušetřil cenné vteřinky. Brad Fleming teď rozehrává po modré a Ivan Huml si hledá prostor na hození Davida Šticha, který je na modré, se neujelo. Štěrnou David Štich poslal puk Ivanu Humlovi a ten ještě mezi kruhy hledal Breta Fleminga, jehož sražená střela skončila v ochranné síti, takže se bude vhazovat před brankou, kterou nehají Jordan Liam, jak jsem chybně uváděl doteď, ale Zeho Sun. Ještě 39 vteřin zbývá z trestu Viktora Bartliho. Lukáš Vantuch teď prohrál vhazování, ale na modré udržel puk Bohumil Young, který posouvá Stanislavu Dietzovi. Teď si obránci přihrávají na modré, ale bohužel
pro Chomutovské, jim to nevyšlo a přihrávka Bohumila Janka se dostala do středního pásma, takže Piráti musí znovu zakládat útok. Marek Tomica to měl hodně daleko k puku, takže 12 vteřin před návratem jednoho z obránců Kunlunu z trestné lavice se puk dostal až za Chomutovskou branku a Kunlun tohle první oslabení zvládne podle všeho. Lukáš Vantuch ještě si snažil něco vymyslet, ale nevyšlo to a teď se rodí přečíslení čínského celku. Nepříjemná střela, kterou špičkou betonu vyrážel Aleš Teska. Do puku se opřel Blake Parlet. Jeho šránu necelé 3 minuty před první přestávkou vyrazil Aleš Teska na poslední chvíli. Mám pocit, že toho moc neviděl. Teď Jaroslav Mrázek vládl situaci, posunul kotouč na Lukáše Blahu. Jemuž ale ta rozhrávka úplně nevyšla a tak se o puk bojuje u mantinelu ještě po branném pásmu Pirátů, kteří situaci ustáli. A Jan Havel rozehrál na Jaroslava Mrázka, který však nenašel Adama Dlouhého a tak je puk znovu u zadního mantinelu v obraném pásmu Pirátů. Vladimír Růžička sice trošku s problémy, ale situaci zvládl. I na podruhé to vyřešil, byť kotouč zastavil hlavní rozhodčí, respektive jeden z hlavních rozhodčí. Teď nahození Vladimíra Růžičky. Minutu 55 vteřin před úvodním hvizdem rozhodčích a znamením pauzy. Z téhle akce Pirátů nic nebylo. Vladimír Růžička napadá tak, aby znepříjemnil rozehrávku, ale úplně se mu to nepovedlo. Takže Kunlun je znovu v útoku. Naštěstí Zach Juen byl rozhozen natolik, že se nedostal ani ke střele, ani k přihrávce. Teď jen protečování do středního pásma. Podání Pavla Klhůvka, tak aby Piráti mohli vystřídat. Aleš Teska to stihl. Ale najel si na branku před dotírajícím Bradenem Joem. Chomutovský brankář stihl, ale následně vjel do vlastní branky. 64 vteřin před první sirénou zahajovacího přípravného zápasu Pirátů. Zatím svítí na kostce nad ledem 2-0, pokud jde o skóre tohoto zápasu, takže na prvního střelce utkání stále čekáme. Na facebookovém profilu Pirátů probíhla typovací soutěž. Kdo střelí úvodní gol přípravy, může získat 2 vstupenky na zítřejší utkání s automobilistem Jekaterinburg, které odehrají svěřenci Vladimíra Růžičky už před svými fanoušky. Takže zhruba minuta do konce první třetiny tohoto utkání a po uhazování v obraném pásmu Pirátů drží Kunlun pásmo. Jsme viděli nahození Patrika Lunda, ale bylo sraženo k mantinelu, takže Aleš Teska nemusel vůbec zasahovat. Juraj Valach teď prokázal přehled. Přece jen se svými parametry trošku vyčnívá nad všemi hráči. Ještě jedna útočná akce, kterou vede Ivan Huml. Petr Koblasa, který měl výbornou druhou polovinu loňské sezóny, se probojovával do zakončení a vybojoval faul. 23 vteřin do závěrečné sirény, mají Piráti další výhodu. Stanislav Dýca, Juraj Valach na modré. Teď nahození Stanislava Dýce skončilo v ochranné síti. Zhruba 15 vteřin před koncem úvodní třetiny odchází na trestnou lavici Greg Squires, který je druhým vyloučeným. Na straně Kunlunu a vlastně i v tomto zápase. Takže hakování tohoto Američana dává Pirátům možnost druhé přesilové hry a myslím si, že pokud by se povedlo vyhrát, což se povedlo, je to ještě na jednu střelu. Minimálně těch 10 zbývajících vteřin, ale Juraj Valach podržel tu až teď.
letěl puk na Ronalda Knuta, který vypálil, ale gol z toho není, protože puk plesklin o zadní mantinel a ještě dvě vteřinky zbývají z tohoto úvodního hracího období. Uvidíme, jak se Piráti postaví. Vladimír Růžička si tam reguluje spoluhráče tak, aby to bylo na střelu, ale hazování prohrál, ale nicméně to se bude opakovat. Na kostce je 7/10 vteřiny do konce, předpokládám, že ty dvě vteřinky, které byly, ještě rozhodčí dají, ale uvidíme. Vladimír Růžička se teď postavil tak, aby to zkusil přímo, ale nevyšlo to, takže po první třetině úvodního přípravného zápasu Pirátů je stav 0-0. Ani Kunlun Red Star, ani Piráti Chomutov se střelecky neprosadili, takže na úvodní gól tohoto utkání stále čekáme.
Zhruba 3 minutky nám zbývají do začátku prostředního dějství úvodního přípravného utkání Pirátů proti čínskému týmu Kunlun Red Star. Ten v loňské sezóně nepostoupil do play-off a tak došlo k poměrně rozsáhlým změnám v kádru tohoto jediného čínského účastníka kontinentální hokejové ligy. Odešli oba nejproduktivnější hráči základní části, jimiž byli Vojtek Volsky a Gilbert Brulé. Zůstal z té elitní trojky kanadského bodování pouze Corey Kane, který byl z 12 góly druhým nejlepším střelcem týmu v základní části a z 20 body právě třetím, co se týká produktivity. Corey Kane, jak už jsem říkal, dobře zná české stadiony. V sezóně 2016-2017 nastupoval za třinecké Oceláře a právě proti Pirátům absolvoval ve čtvrtfinále nejvíce nastavovanou sérii extraligového play-off, kdy hned 4 zápasy došly až do prodloužení a navíc se prodlužovaly v podstatě o téměř maximální možnou míru, takže oba týmy odehrály v té 6-zápasové sérii vlastně 7 utkání, protože součet všech nastavovaných časů dal dohromady 89 minut. Hned několik hráčů čínského týmu má na kontě start NHL, podíváme se na to aktuální soupisku, z níž řada hráčů nehraje, tak je to skoro 800 utkání v NHL, což už je hodně slušná porce. Nejvíce jich odehrál Justin Fontaine, téměř 200, ale ten se k mužstvu připojí až o něco později. Není v dnešní sestavě a on se zatím není ani v České republice, nebo tedy přímo tady v Liberci. Co se týká mezinárodních zkušeností, tak 4 hráči letos nastoupili na olympijských hrách. Konkrétně jsou to
právě čeští obránci Tomáš Kundrátek a Ondřej Vitásek a také český útočník Tomáš Mertl, tedy hráči, kteří dnes nehrají. A tím posledním, kdo zasáhl do turnaje pod pěti kruhy, ještě jeden z cizinců týmu Kunmunu, a sice finský útočník Veli-Matti Savinainen, ale ani ten dnes nehraje. Ale pojďme se už věnovat tomu, co se děje na ledě, kde nám začala druhá třetina a lépej odstartovali hráči Kunmunu. Teď jejich dlouhé nahození a tečování, tím pádem se nejednalo o zakázané uvolnění a podobný scénář také na druhé straně, jen s tím rozdílem, že teď Jana Stránského se dostala až brankáři Sunze Halvi, který zasáhl a ještě minuta 15 z přesilové hry zbývá Pirátům. Při těch úvodních 15 vteřin odehráli první třetině, teď nahození Davida Šticha, které však brankáři nedoputovalo a pozor, z ničeho nic se objevil před Alešem Steskou Brandon Yip. Nič má na dresu pro dnešní utkání kapitánské C-čko a po přihrávce spoza branky to mohl být právě on, kdo v úvodu prostředního dějství otevřel skóre, ale nestalo se tak, tak ještě 61 vteřin fondovské přesilovky, která se teď v úvodu prostředního dějství ale nedaří. Hráči Kunmunu drží puk daleko od své branky a teď si v poklidu střádají vteřinky tak, aby to jejich oslabení skončilo bez úhony. Ale Steska se nenechal rozhodit dojíždějícím Lukem Lockhartem, jenomže další rozehrávka Davida Skokana byla nepřesná a tak je puk znovu na Leše Stesky. Hledá cestu, jak rozehrát. Respektive to byl David Štych, který poslal na steč Jakuba Sklenáře, Lukáš Vantuch a Marek Tomica. Teď uhání za brankou za pukem, ale 11 vteřin, teď už je to méně před vypršením trestu. Grega Squarse se Kunmun osvobodil a teď už jsou hráči čínského celku v plném počtu a právě Greg Squires ohání kupředu, ale nedostal se přes pozorného Stanislava Díce a kunmunská obrana si poradila i s dalším nahozením, leč Kunmun drží brané pásmo a Ville Lajunen teď zkoušel nahazovat od modré, ale kuk se Kalaši Steskovi nedostal a znovu Brandon Yip rozehrál na modrou. Tam napřáhl Viktor Bartley, ale ani on neprocpal puk až na Aleše Stesku a tak Piráti mohou vyvést kotouč a Lukáš Vantuch udělal v tuhle chvíli to nejrozumější možné. Dojel kutočné modré, nahodil puk za čínskou branku a odešel střídat, stejně jako jeho parťáci. Protože přece jenom byli v pásmu zavření docela dlouho. Teď to zkoušel od pravého mantinelu Hu Yang, který prověřil pozornost Aleše Stesky necelé 3 minutky po začátku prostředního dějství. 17 minut a 7 vteřin svítí na kostce do konce tohoto hracího období. Stále čekáme na prvního střelce. Uvidíme, zda jim bude někdo v červeném anebo bílém dresu. Teď dlouhá rozehrávka na Ivana Humla, který ale puk netečoval a tím pádem se píská zakázané uvolnění. Juraj Valach hledal jednoho z nejzkušenějších útočníků Pirátů. Právě Ivan Huml a Marek Tomica jsou ročníkově
Dva nejstarší útočníci. Marek Tomica oslavil 37. narozeniny 1. ledna letošního roku. Ivana Humla to teprve čeká. Když jsme u Marka Tomici, tak právě on převezme po Michalu Vondrkovi kapitánské C-čko a povede Piráty do nadcházející sezóny, která pro ně bude čtvrtou v řadě domácí nejvyšší soutěži. A pokud Marku Tomicovi vydrží zdraví, může se právě v nadcházející sezóně stát 16. hráčem, který odehraje 1000 zápasů Tipsport Extralize. Momentálně je Marek Tomica na kvótě 950 utkání, takže opravdu by ho nesmělo potkat něco podobného jako v předchozím ročníku, kdy těsně po vánočních svácích střela Ronalda Knota zlomila lítkovou kost tohoto zkušeného útočníka. Mezitím jsme sledovali velkou šanci Patrika Lunda. Němuž přihrál Blake Parlett, ale švédský útočník se neprosadil. Byť to vypadalo, že má relativně snadnou úlohu, nezakončil tak, aby Aleš Teska kapituloval. A teď dobrý forechecking v podání Squirese a Joshe Nicholse, ale Kunus to nic nevytěžil. Právě Josh Nichols je druhým dnešním hráčem, který má zkušenosti z české nejvyšší soutěže. Loni působil tenhle hráč v Litvínově, kde nastoupil do obou přípravných utkání proti Pirátům a docela se mu dařilo. 26-letý útočník, rodák z kanadského Richmondu, jednou skoroval a přidal jednu asistenci, takže právě v přípravném období si na něj Piráti měli dát pozor. Humil Young teď napálil kotouč pouze do prvního hráče, který stál před ním. Byl to Braden Joe, který srazil kotouč na fontovskou střídačku a tak se bude znovu hazovat před brankářem Sun Ze Hao, který zatím nekapituloval a je jedním ze 4 rodilých Číňanů na dnešní soupisce. Kunlunu. Těmi dalšími jsou obránci Zhang Pengfei a útočníci Huang Quainai a Zhang Zesen. Teď už Bohumil Young zakládá další akci Pirátů, kterou nyní táhne Vladimír Růžička, jenž našel znovu Bohumila Janka. Má reprezentační zkušenosti a Pavel Kohoufek vybojoval puk vedle branky, ale ke smůle Pirátů ta jeho přihrávka nenašla nikoho ze spoluhráčů před svatýním Kunlunu, takže puk je rohu a teď už rána Greta Fleminga a vrážka Pavla Kohoufka, která však neměla patřičnou razanci a tak se po necelých 6 minutách hry stále čeká na úvodní gól tohoto utkání. Tím střelcem mohl být Pavel Kohoufek, který se dostal k dorážce, ale tak, jak už jsem říkal, neměla patřičnou sílu, aby čínského brankáře ohrozila. Teď hned pohlazování to zkoušel Lukáš Vantuch, ještě jednou Lukáš Vantuch a nepřehledná situace před brankou, kde se snažili o dorážku ještě Jakub Sklenář a Jan Stránský, ale Sun Ze Hao udržel puk pod svými betony, respektive sedl si na led a schoval kotouč pod nohami. Takže 5 minut a 50 vteřin odehráno z druhé třetiny a stále ani jeden z brankářů nekapituloval. Teď jsme sledovali hazování obraném pásmu Kunlunu a ta trojice Vantuch, Stránský, Sklenář napadala docela dobře, ale teď už na druhé straně vyrazil upředu Patrik Lund,
Tenhle švédský útočník. Co? Teď Corey Kane si vyjel mezi kruhy, ale také nezakončil správně, respektive přesně. Takže z téhle akce Rudá hvězda nezahrozila. Teď naopak musí být obezřetní obránci čínského týmu, ale Piráti to napadání přerušili střídáním. Takže teď má Blake Parlett hodně, hodně času. Po necelých 7 minutách hry dlouho, dlouho čekal s tou rozehrávkou. Juraj Vlach nezastavil akci Kunlunu a naštěstí pro chuntovské Christopher Seto nezvládl rozehrávku a neposunul na volného spoluhráče. A teď podobná akce na druhé straně, ale také ji zhatila neúplně přesná přihrávka. Ivan Huml přihrával na Petra Koblasu. Ano, je to jeho český rodák, který měl napřaženo hodně vysoko a hodně dlouho, ale nakonec byla ta jeho rána sražena. Takže Švan mimo neměla ani patřičnou razanci, protože právě v době kontaktu Koblasovi hole s pukem tam přispěchala hokejka bránícího hráče. Ale Piráti se znovu dostali zpátky do pásma. Tam teď ten mladý útok Štovíček, Havel dlouhý. A vypadalo to zajímavě. Přihrávka Juraje Valecha nikoho nenašla a tak Jaroslav Mrázek za brankou, pozor. Šikovně si vyjel a ještě zkoušel najít Adama Dlouhého, ale nevyšlo to, teď ovšem musí spěchat dozadu. Lukáš Blaha, který to zvládl a nepustil Luka Lockharta puku ani k nějakému dalšímu ohrožení chondovské branky. Tenhle mladý obránce, který má 14 startů v extralize, teď ztratil puk, což je hodně nepříjemné, protože ze 94 hrající Josh Nichol zhledal před brankou Juan Quainae, který ale nezakončil přesně, respektive trefil pouze Aleše Stezku a on teď podržel svůj tým v době, kdy máme odehráno 8 minut a 29 vteřin. Ze druhé třetiny stále tedy nerozhodný výsledek 0-0. Byť oba týmy už měly několik šancí, ze kterých se mohlo gólově urodit. Zatím Aleš Stezka a Sunze Hao jsou pozorní a mají přesné zákroky. Takže stále čekáme na úvodního střelce. Teď to zkoušel další z Číňanů, opravdu těch rodilých Číňanů, Juan Quainae, ale neprošel přes střední pásmo a následná přihrávka, respektive takové vyhození Pirátů, čárový rozhodčí jako zakázané uvolnění neposoudili, takže Kunlun začíná opět za vlastní brankou. Teď vlétl do pásma Rudy Jing, ale ztratil kotouč, přesto Kunlun zůstane v pásmu. Rudy Jing je další, který má uvedeno jako rodiště Peking, ale podle informací jeho kouče čínského týmu není rodinným Číňanem. Těžko říct, kde je pravda. Každopádně 9 minut a 19 vteřin odehráno ze druhé třetiny a budeme sledovat další vazování před Alešem Stezkou, které Piráti zvládli. A Ronald Knott mohl rozehrát, bohužel se mu to nepovedlo tak přesně, aby se Piráti udrželi dále na puku a tak tedy David Štych řeší další situaci tak, aby nedošlo k ohrožení chuntovské branky. Teď sledujeme v rohu kluziště souboj Knota se Squaresem, který by zněl sice o něco lépe pro obránce Chomutova, ale následně se tomu dostal do zakončení. Viktor Bartley posunul na Grega Squarese, který s otočky backendem jen těsně minul chomutovskou branku a teď se tam za brankou objímal s Davidem Štychem.
který je znám tím, že důrazná hra je můj vlastní, takže se není co divit. Opět další zajímavá situace před Alešem Steskou. Christopher Seto, přehrával na Huyanga, který střílel nepřesně, takže zase se nám skóre nemění, 9,5 minuty před koncem druhé třetiny, teď přetlačovaná v rohu po levici Aleše Stezky, rozhodčí už má píšťalku před ústy, ale ještě si to rozmyslel, takže se hraje, teď křičí na Davida Štycha, rozhodčí a bude ho vylučovat. Vzhledem k tomu, že tady není moc diváků, tak přesně slyšíme tu komunikaci. Hlavní rozhodčí vykazuje Davida Šticha za to, že byl úplně sám u mantinelu, ale nehrál. David Štych, tak jak jemu vlastní, když se mu něco nelíbí, to hlasitě komentuje. Přiznám se, že jsem sice slyšel, že rozhodčí mu co si vysvětluje, ale úplně rozumět mu nebylo. Takže také Kunlun si zahraje první přesilovku, kterou budou na chomutovské straně bránit Juraj Valach, Stanislav Díc, Lukáš Vantuch a Marek Tomica, který teď svému vyššímu parťákovi z útoku co si vysvětluje a naznačuje mu rukou, jak by měl myslí kroužit, ale Lukáš Vantuch zvládl vazování a Juraj Valach na nic nečekal a napálil kotouč přes všechny čáry, takže zhruba 9 minut před koncem začala čínská přesilovka nejlépe, jak mohla, tedy z pohledu Pirátů samozřejmě. To znamená tím, že puk se dostal až na branku Kunlunu a opět se Číňané nedostali do pásma. Marek Tomica zvládl tu situaci na své obrané modré, ale nakonec to Kunlun zvládl a teď už Corey Kane hledá skulinku, kudy by procpal kotouč na branku nebo případně na někoho z spoluhráčů před brankou. Tam operovali normální kapitán Brandon Yip. A znovu agilní Squires, za brankou má puk Yip, přihrává na modrou, střela a opět lehce stečovaná, myslím, že Marek Tomica srazil ten Lajunenův pokus mimo tři tyče. A tím pádem puk paskuje na zadní mantinel a zhruba 3/4 minutky před vypršením trestu Davida Šticha Piráti znovu vyhodili a teď se hnal do zakončení Josh Nichols, právě tenhle útočník, o kterém jsem už v průběhu téhle třetiny mluvil, tenhle Kanaďan, který loni v dresu Litvínova v přípravě brankáře Pirátu jednou překonal, tentokrát neměl dobře seřízená mířidla a trefil jen Aleše Stezku, který si zatím počíná velmi dobře. Teď vyhrané vazování, ale Bartleyho ránu zastavil Jakub Sklenář, který dobře operuje při forecheckingu, respektive při bránění na modré. Křížná přihrávka a hned zpátky na Nicholse, ale ani jeden z adresátů ji pořádně nespracoval a teď výborný zákrok, který předvedl s 21. hrající Dávid Skokan, který tu přihrávku stečoval mimo dosah točícího hráče a teď veliká chyba, po které uhání upředu Vladimír Růžička. Nepříjemná střela na zadní tyč, kterou Sun Zhenhao jenom vyklepal z lapačky. Říct, jestli mířila mezi tři tyče. Každopádně na konci oslabení zajímavá situace a teď pozor. První rána kapitána, mohli jsme tady mít úvodní gól. Vladimír Růžička posunul zkušenějšímu Marku Tomicovi, který sám před brankářem trefil hranu betonu, jestli jsem dobře viděl. Znovu tihle dva, Marek Tomica za brankou. Teď má puk Vladimír Růžička, tak náznak tlaku Pirátů. Teď to vypadalo zajímavě, ale na tu zadovku
Pavla Kohoutka z otočky nikdo z hráčů Chuntova nedosáhl a na druhou stranu už upaloval Christopher Seto, který se však přes bránícího Lukáše Blahu nedostal. Takže Jaroslav Mrázek znovu nakládal akci a útokuje mladá trojice Havel Dlouhý Šťovíček, která pokud ke středním pásmu přišla, ale ani Konlun se 5 3/4 minuty před koncem druhé třetiny v útočném pásmu příliš neohřál, takže tím stále 0-0. Teď dlouhá přirávka na útočnou modrou, kterou neúplně ideálně zpracoval Juan Kuajnaj a to využil Jaroslav Mrázek, který sebral kotouč. Ale znovu útočná akce Kunlunu. Stanislav Líc tam zpracoval útočícího hráče a střelu Pavla Vorobeje srazila obrana. Hráči tak mohli vrazit ku předu, ale bohužel zase nepřesná přihrávka. Asi se není co divit, když hráči nastupují z plného tréninku, že těch nepřesností je poměrně dost. Teď Juraj Valach nahodil přímo na branku a 4 minuty 48 vteřin před druhou sirénou se bude vhazovat v obraném pásmu Kunlunu. Pro který je to také úvodní přípravný zápas a který je vůbec prvním čínským soupeřem Pirátů v historii. Byť je otázkou, zda by se o tomto mezinárodně složeném týmu dalo mluvit jako o čínském, ale sídlo má v Pekingu, takže je to čínský klub. Podíváme-li se do historie, tak v roce 2005 porazili Piráti doma tým Anyang Hala 2-1. A ještě dříve, v roce 1999, byli dokonce na soustředění v Jižní Koreji, kde se tehdy s Anyang Halou sice neutkali, ale odehráli tam na tomto turné celkem 6, vlastně 7 zápasů, z toho 6 bylo proti azijským soupeřům, ale počkejme, jak dopadne tahle situace, po níž se bude po druhé na straně Chuntova vylučovat. Je to tak, tady asi není moc co řešit. Už hákování nebo sekání, 4 minuty 11 vteřin před koncem druhé třetiny odchází na trestnou lavici David Skokan, který v podstatě zatáhl záchrannou brzdu, protože ta situace vypadala pro Kunlun hodně zajímavě. Ale abych se vrátil k těm asijským soupeřům Pirátů, ještě než začne přesilovka v roce 99, respektive 1999, vyrazil seniorský A-tým Pirátů, tehdy ještě pod hlavičkou KLH Chomutov na turné po Jižní Koreji, kde prohrál jediný zápas, a to s ruským soupeřem. Předtím však porazil poměrně jednoznačně 3x tým Hyundai All Bankers, tým Hala Vivia, Dankwon Dreams, no a jedním soupeřem byl i japonský celek Nippon Paper Cranes. Takže není to úplně první konfrontace chomutovského hokeje s asijským soupeřem. Teď střed Bretta Fleminga, jedním z útočníků. Střídačka Kunlunu vyžadovala další vyloučení. No, bylo by ta hodně nepříjemná minuta a půl pro Piráty, pokud by hráli ve třech. Pověděl Lukáš Vantuch, který po střele upadl a rychle uháněl střídačkou, aby poslal do hry jednoho ze spoluhráčů, protože jsou tam jenom tři Piráti a toho nevyužil Kunlun, přestože sražená střela nebo přihrávka Pavla Vorobě skotačila brankovištěm Aleše Stezky a nakonec jen o pár decimetrů minula jeho pravou tyčku. Teď Corey Kane to zkoušel, ale neuspěl a tak vyváží kotouč Martin Šťovíček, který ho podržel, zasekl, otočil se, vystřelil. Byť branku minul, tak Vladimír Růžička může uspořit další cenné vteřiny, což se také děje. A Stanislav Víc na nic nečeká a z vlastního obraného pásma posílá kotouč přes všechny čáry, takže ještě půl minutka z druhého oslabení Pirátů a zatím Kontovský brání docela dobře.
upustili soupeře do výraznější šance. A teď další vyhození. Už jen 15 vteřin zbývá do návratu Davida Skokana, který už stojí na trestné lavici a 2 minuty a 15 vteřin před koncem druhé třetiny se brzy vrátí, respektive už se vrací na led. Teď další úspěšné vyhození Pirátů po mantinelu. Lukáš Vantuch a David Skokan dobře napadali, jenomže Lukáš Vantuch o puk přišel a tak znovu na druhou stranu, minutu 50 před druhou sirénou. Nepříjemná srážka Davida Šticha, kterého si tam snaží vzít do parády Blake Parlett a vidíme náznak strkanice. David Štych poslal na mantinel jednoho z hráčů Kunlunů a pravice hlavního rozhodčího okamžitě vystřelila vzhůru, takže minutu 40 před koncem druhé třetiny, třetí oslabení Pirátů po té, co David Štych poslal na mantinel. Přiznám se, že nevím, kdo to byl, ale Blake Parlett, jako správný Kanaďan, okamžitě přispěchal a jal se svého spoluhráče, nechci říct vyloženě mstít, ale minimálně dát Davidovi Štychovi jasně najevo, že tohle si dovolovat nemůže. Takže David Štych po druhé putuje na trestnou lavici. Ještě minuta 40, jak už jsem říkal, ze druhé třetiny. Vazovat se bude až v středním pásmu, protože podle všeho, respektive ne podle všeho, ale bylo to tak, obránci Kumunu přejeli pomyslnou sponicí čárek na kruzích a tím pádem rozhodčí, přestože se vylučuje, vykázali hru do středního pásma. Aspoň tak bych to viděl já. Takže přesilovka Kumunu a pozor, nepříjemná rána, tenhle gol platit nebude. To bylo vidět od začátku, není potřeba ani video, Lionenovu ránu srazil rukou do branky. Myslím, že to byl Brayden Yip, který projel kolem Aleše Stezky a jednoznačně ze vzduchu volejbalově poslal kotouč do sítě. Takže sice jsme viděli první puk v síti, ale Brayden Yip se ukázal jako skvělý volejbalista, což samozřejmě pro potřeby hokeje není úplně žádoucí, takže gól uznán být nemohl. A minutu 12 před koncem třetiny, stále stav nerozhodný 0-0. Znovu Lajunen, tentokrát si to rozmyslel, přihrával do levého kruhu, odkud šla přihrávka ještě do mezikruží na Patrika Lunda, který se však ke střele nedostal a následně Piráti vyhodili. A jelikož mají střídečku dál od své branky, tak Stanislav Dýc teď uháněl, seč mu síly stačily, aby pustil do hry další spoluhráče. Konkrétně jsou to Martin Šťovíček, Jakub Sklenář, Lukáš Blaha a tím posledními obránce Jaroslav Mrázek. Právě tahle čtyřka to zvládla a ze střídečky už zazněl pokyn střídej, že útočníci šli vystřídat. Pavel Klhůfek napadá. Vypadalo to, že by mohl obrat Viktora Bartliho o puk, ale nestalo se a tak znovu Kunlun 10 vteřin před koncem třetiny postupuje kupředu. Je otázka, jestli to ještě stihne, stihl. Zkusil to Josh Nichols, jestli vidím dobře, je to tak. Josh Nichols byl autorem poslední střely druhé třetiny. Takže i po 40 minutách hry stále čekáme na úvodní gól a třetí dějství začne Kunlun v početní výhodě, která bude trvat ještě 19 vteřin. Za 18 minut se vám znovu přihlásíme.
3 minutky nám zbývají do začátku závěrečného dějství, respektive do začátku závěrečné 20-minutovky. Vzhledem tomu, že stav je nerozhodný 0-0, tak může dojít na prodloužení. Takže o závěrečném dějství bychom asi ještě úplně mluvit neměli. Uvidíme, jak zápas dopadne. Jak už jsem v jeho průběhu naznačil, pro Piráty se jedná o 5. konfrontaci s týmem KHL. Počtvrté za sebou s ním přípravu začínají a jeden zápas se uskutečnil během olympijské přestávky v únoru letošního roku. Možná leckoho překvapí, že právě proti účastníkům KHL mají Piráti zatím výbornou bilanci, neboť ještě neprohráli. Dvakrát zdolali Omsk, jednou v prodloužení Jekaterinburg a také Dynamo Moskva během té olympijské přestávky, o které už jsem mluvil. Teď zatím na střelce čekáme, takže uvidíme, jak to celé dopadne. Pokud já osobně bych si měl sadit, tak bych si tipnul možná Vladimíra Růžičku, který se střelecky prosadil v obou těch posledních úvodních zápasech přípravy Pirátů. Skóroval do sítě Omsku i Jekaterinburgu. Oba týmy už nastupují na led, ještě minuta a půl zbývá z přestávky a poté budeme sledovat zbytek přesilové hry Kunlunu po druhém vyloučení Davida Štycha v utkání. Bude to konkrétně 19 vteřin. Podíváme-li se na historii Kunlunu, tak ta se píše od roku 2016 a zřejmě tak trošku souvisí s čínským pořadatelstvím zimních olympijských her za 4 roky, kdy se Peking stane městem, které bude hostit jak letní olympiádu, tak zimní klání pod 5 kruhy. Takže první sezóna 2016-2017 dopadla pro Rudou hvězdu, jak zní český překlad názvu Kunlunu, docela dobře, protože mužstvo postoupilo do play-off, byť hned v prvním kole, což bylo konferenční čtvrtfinále, vypadlo s Magnitogorskem po výsledku 1-4 na zápasy. A v tom posledním ročníku, jak už jsem říkal, se Kunlun do vyřazovacích bojů nedostal a obměnil kádr. Corey Kane zvládl úvodní hazování třetí třetiny a dal tak spoluhráčům a i sobě možnost ještě něco vymyslet v závěru přesilovky, ale bývají už jenom opravdu vteřinky, takže to vypadá, že Piráti tu třetí oslabení zvládnou, je to tak, ale stále tu byla hrozba, která nyní končí. Postavení útočícího hráče v brankovišti, to je přestupek, jehož se jeden z hráčů Kunlunu dopustil a tím pádem hlavní rozhodčí vykazuje hru do středního pásma. 23 vteřin po začátku třetí 20 minutovky. Vidíme, jak se bude hra vyvíjet. Zatím jsme sledovali docela svížný, i když ne úplně přesný hokej. Vzhledem k fázi přípravy je asi logické, že hráči ještě mají zpracování kotouče nebo přihrávky úplně pod kůží. Teď ale Bohumil Jank zachytil vyhození Kunlunu a nahazoval před branku. Vladimír Růžička však ale
netečoval tak, aby ohrozil postujícího brankáře. Na druhou stranu pádí s 84. Huang Quanai. Ale také on neuspěl a tak má Brad Fleming čas, aby rozehrál a zároveň Bohumil Young, aby sebral Aleši Steskovi hůl a odešel střídat. Takže Brad Fleming také počká teď, ale si úplně neporozuměl se Stanislavem Vícem a rezultuje z toho ztráta kotouče, respektive zisk Kunlunu, který může nyní kombinovat v útočném pásmu. A Brad Fleming ani nestěl vystřídat, takže už je na ledě poměrně dlouho. Teď se boje u zadního mantinelu, Petr Koblasa tam zpracovával jednoho z hráčů Kunlunu. Vládl to, ale stále se Pirátům nedaří dostat puk do středního pásma. Teď Josh Nichols narazil Stanislava Díce, takže souboj dvou hráčů, kteří se loni v přípravě a v úru sezóny potkali v vikingském dresu. Padl lépe pro kanadského útočníka v dresu čínského celku. Ale Kunlun z toho nic nevytěžil, na druhé straně zavezl puk Lukáš Mantuch. Sice o něj přišel, ale Jan Stránský ho vybojoval a teď Mantinelu hledal, respektive od Mantinelu hledal Jakuba Sklenáře na vrcholu kruhu, ale přihrávka postrádala větší přesnost a zároveň tedy nepovedlo Jakubu Sklenářovi to zpracování bruslí. 3 minuty ze třetí třetiny odehrány a zakázané uvolnění. Pravdou je, že přihrávka Davida Šticha šla ještě spoza červené čáry, respektive z vlastní poloviny, a Martin Šťovíček na ní nedosáhl. Takže čase 43.08 se všech 10 hráčů nastěhovalo do Fontovského obraného pásma, kde Piráti zvládli vhazování, David Štych rozehrál a Jan Havel nespracoval ten puk, takže dal příležitost Kunlunu, aby se ukázal v útočném pásmu, ale to nemělo dlouhého trvání a Ronald Knot rozehrál na Adama Dlouhého, který posunul do za sebe na Martina Šťovíčka, přidávka na modrou a střela Jaroslava Mrázka. A ještě jednou tenhle nejdéle sloužící Pirát. Jaroslav Mrázek přišel do Chomutova v létě 2011 a od té doby každou sezonu odehrál alespoň nějaký zápas za chomutovské Ačko, byť to v jednu chvíli vypadalo, že už odejde nebo bude působit pouze partnerské Kadani, ale tenhle 32-letý rodák z jihočeského Milevska začíná pod vrcholky Krušných hor 8. sezónu. Teď zhruba 4,25 minuty odehráno ze třetí třetiny a Kunlun vymýšlí, jak by překonal obranný val Pirátů, to se úplně nepovedlo. Ta zadovka vypadala nadějně, ale nakonec na Vladimíra Růžičku neprošla a Bohumil Young ukazuje znovu své útočné choutky, byť to úplně nevyšlo, tak se zapojil do útoku. Marek Tomice se neunáhlil, vrátil puk Bradku Flemingovi a Piráti znovu mohou vyrazit kupředu. Vladimír Růžička to ve středním pásmu zvládl. Schoval střelu za bránícího hráče, ale Jordan Liam, který se postavil do branky místo golmana Sunze H, si teď poradil s touhle relativně skrytou ránou, která šla přes Viktora Bartliho. Ivan Huml na vazování v útočném pásmu
přední útočník, který patří k nejlepší této činnosti. A tvrdá bomba Petra Koblasy. Porazítkovala tyč. Tak dá se říct, že teď byli Piráti nejblíž k tomu, aby skórovali nebo otevřeli skóre. Petr Koblasa si našel na vrcholu pravého kruhu puk, který vyplaval po fazování a napálil ho ostrou ranou do pravé tyče Liamovy branky. Takže teď měl Kunlun i štěstí. Bylo to zhruba po 5 minutách třetí třetiny. Teď už jsme se zase posunuli o kousek upředu a máme za sebou ze třetího dějství skoro 6 minut. Ronaldu Knotovi nevyšlo odpálení kotouče a hned jsou z toho problémy v kongovské obraně. Piráti zatím s tím vyhozením dnešním utkáním trošku bojují. Teď další rána od modré, ale byla sražena mimo. Naopak blokování je činnost, která z mého pohledu Pirátům vychází. Jak z blokovaných střel a ran tam bylo zatím poměrně dost. Ve srovnání s tím, co od modré na Aleše Stezku prošlo. Takže teď náznak tlaku Pirátů, který Kunlun 6,5 minuty po zahání třetí třetiny vyřešil odpálením puku přes všechny čáry, ale zakázané oni se nepíská a nepřesná rozehrávka, která vyslala do šance Patrika Lunda, ale ten ke smůle čínského týmu nespracoval před Stezkou puk, ale ten se znovu vrátil, tak říkajíc, do ohně a Corey Kane to backendem zkoušel a Aleš Stezka si poradil i s tímhle pokusem Patrika Lunda, který se tentokrát už k zakončení z mezikruží dostal. 21-letý Aleš Stezka, který už má doma zhruba ročního syna, je jedním ze 4 hráčů, kteří působí v Chomutově a v Liberci to velmi dobře znají. Právě Aleš Stezka přišel v průběhu letní přestávky, stejně jako Jan Stránský. Pro něj však chomutovské prostředí není úplně neznámé. Ještě na starém zimním stadionu odehrál v ročníku 2010-2011 14 zápasů ještě v první lize. Ať už to byla základní část nebo playoff. No a dvojice Lukáš Vantu, Adam Dlouhý tam má s chomutovským drezem zkušenosti z loňského ročníku nejvyšší soutěže. Zkušenější z nich Lukáš Vantu přišel v lednu a zůstal i po skončení sezóny a Adam Dlouhý po dvouměsíčním hostování zakončil sezónu tady v Liberci v dresu Bílých tygrů, ale v letní pauze se vrátil pod vrcholky Krušných hor. Mezitím jsme po zhruba 7,5 minutách sledovali znovu Bohumila Janka u branky soupeře. Tenhle důrazný obránce, tak jak ho popsal Vladimír Růžička při jeho příchodu do Chomutova, se snažil u levé tyče Kunlunu nakončovat, nepovedlo se, a tak tedy fazování, které zvládli lépe hráči týmu Red Star, ale vyhození směřovalo pouze na Aleše Stezku, který si s ním poradil, ale nepřímý forechecking trošku rozhodil Breta Fleminga, který to nakonec zvládl, klhůfek na Růžičku a ten z levého kruhu mířil jen do hrudi golmana. No, Vladimír Růžička, no, teď to neprovedl úplně dobře. Chtěl si píchnout puk kolem protihráče, ale ten toto už neměl takovou razanci, takže ho sebral jeden z českých hráčů, respektive jeden z hráčů čínského týmu. A naštěstí pro Piráty z toho nic závadnějšího nebylo. Stejně jako z toho následného nahození Vladimíra Růžičky. Ivan Huml teď předvedl dobrý forechecking, ale puk se od něj odrazil příliš daleko, než aby ho mohl zpracovat, takže teď 9 minut před
koncem třetího dějství sledujeme takovou trošku rozháranou pasáž. Teď Ibrahimov si klepání vole řekl o kotouč. Dostal ho, ale ke střele se nedostal. A no, tady měl Ivan Hůl možná trošku štěstí, že rozhodčí tuhle situaci pustili. Trošku to zavánilo se vřením kotouče. Ale z akce nic nebylo a tak zase byli permanenci hráči Kunlunu. Teď Jan Stránský, no, objížděl branku, zkoušel to šikovně zpátky přes tu blížší tyč, ale bohužel se kotouč zastavil o spodní oblouk branky. Takže Lukáš Vantuch ani Jakub Sklenář se k němu nedostali a nemohli zakončovat. Kdyby se povedlo, tak to mohla být parádní akce, ale teď už pozor na Juan Kuanie, který však o puk přišel a tak upředu paluje Ronald Knot. Zajímavá střela. 10 minut a 5 vteřin po odehráno ze třetí třetiny a Ronald Knot naznačil to, s čím končil uplynulý ročník nejvyšší soutěže, protože ve skupině o umístění byl jednak nejlepším střelcem Pirátů, ale také nejlepším střelcem celé téhle skupiny, v níž se rozhodovalo o dvou účastnících baráže. Ronald Knot, který přišel v průběhu uplynulé sezóny na Kuntova z Mladé Boleslavy a i nadále zůstává, protože bruslařský klub se domluvil s Piráty na pokračování hostování právě Ronalda Knota v Chomutově a Ondřeje Dlapy Mladé Boleslavy. Nepříjemná situace, ale Šteska podle mého vůbec nic neviděl a nahození Ville Lajunena prošlo až k Aleši Šteskovi a vypadlo těsně u jeho pravé tyče. 9,5 minuty do konce třetího dějství a Chomutov se bude po čtvrté bránit oslabení. Za vysokou Hůl, která se odehrála na obrané modré čáře Pirátů, už piká na trestné lavici jeden z chomutovských hráčů. Je to Jan Havel. Tenhle 22-letý útočník přišel loni v létě z pražské Sparty a prosadil se do sestavy, ve které střelil i první extraligový gól, protože Chomutov přicházel s 5 extraligovými starty a bez bodu. Ale teď už přesilová hra Kunlunu. Na modré ji bude režírovat Bartley, je tam Squires, teď krásná kombinace a vypadalo to na tyčku. Patrik Lund buď trefil tyč, anebo na poslední chvíli hokejku Aleše Stezky. To byla zajímavá kombinace. A teď ráno od modré, kterou vyslal Viktor Bartley, řekl bych, je to tak. 8,80 s asistentským áčkem na dresu. 8 minut 59 vteřin do konce třetí třetiny a 3 minuty 33 vteřin do konce trestu Jana Havla, neboť po jeho zákroku se objevila v obličeji hráče Kunlunu krev, takže chomutovský útočník vyfasoval 2 plus 2 minuty. Takže vlastně čtvrté a páté oslabení, pokud tedy Kunlun ještě v té minutě 20, která zbývá z první dvojky, Jana Havla nedá gól. Teď se Pirátům podařilo vyhodit do středního pásma, stále dobře napadají, ale krůček chyběl jak Martinu Števičkovi, tak Juraj Valachovi a Aleš Teska. Znovu pozorný proti střele od modré, kterou vyslal Ville Lajunen. Tři minuty a jedna vteřina.
To je čas, který by Jan Havel jistě rád strávil na trestné lavici, protože by to znamenalo, že Piráti v oslabení neinkasovali. Uvidíme, zda se to povede, další vazování, které Piráti zvládli, a Martin Šťovíček vyšťouchl kotouč a teď to padalo hodně zajímavě. Dávid Skokan tam projížděl kolem puku, který tak poskakoval před tou brankou poté, co pro něj Jordan jen vyjel. Ale opět už útoku hráči Kumlunu. Ostrá rána Bradena Joa minula svatyni Aleše Stezky, ale Rudá Hvězda zůstává v útočném pásmu. Další bomba pár leta, kterou zastavil obětavý Dávid Skokán. Ale vyhodit se nepodařilo, takže znovu kombinace. Josh Nichols přihrál Luke Lockhartovi, jehož rána byla opět sražena. Křížná přihrávka zpátky na modrou a střela opět sražena. Opět ji zastavil jeden z hráčů, byl to David Štych, jestli dobře vidím. Znovu si lehl do rány, byť puk nepřišel až v brance. No tak teď to bylo hodně zajímavé. Teče a dorážky. Až Aleš Stezka sedl na led a skoval puk pod nohami. Respektive pod nohama. No a David Štych začal čistit prostor před brankou, což si nenechává úplně líbit Josh Nichols. A vzhledem tomu, že obránci opět přejeli čárky, jak se říká, tak 7 minut před koncem třetí třetiny a minutu 35 vteřin před vypršením té 4-minutové přesilovky Kunlunu se bude vazovat ve středním pásmu. Pravdou je, že těch hráčů před Alešem Stezkou se najednou objevilo hodně, ať už v bílém nebo v červeném drezu. No a navíc těch ukázal, že rozhodně před brankou nenechá nikoho dotírat. Kunlun zvládl to vazování a už rozestavil přesilovkový vzorec, v němž puk lítá z hokejky na hokejku a hráči se nebojí pálit. Teď dvakrát tečovaná tu vypadalo rána Bartliho, která mohla zaskočit Aleše Stezku, ale nestalo se tak. A Patrik Lund v náznaku samostatného úniku. Juraj Valach ho dobře zakřižoval a nebezpečí zažehnal. Nicméně teď to byla zase chomtovská střídačka, která se dožadovala vyloučení po zákroku na Juraje Valacha. Nestalo se a Cory Kane tam nepříjemně střílel backendem. Ale Stezka to zvládl, ale stále tlak Kunlunu. Půl minutka zbývá ještě Janu Havlovi na trestné lavici. Znovu rána Patrika Lunda, která byla tentokrát hodně nepřesná, ale odražený kotouč získali znovu hráči Kunlunu. Lund posunul na Bartliho a Lukáš Vantuch byl tentokrát tím, kdo zblokoval střelu. Další křižná přihrávka, která hledala najíždějícího Patrika Lunda, ale Cory Kaney nevyslal úplně přesně a Patrik Lund nezasáhl a znovu sražená střela. Cory Kane trefil Bohumila Janka, který v předklonu odjel na střídačku, protože puk ho trefil do nějakého nechráněného místa. Kličkovaná Vladimíra Rušičky s přihrávkou na Ronalda Knota, jeho šrána nedoputovala v brance a tak tedy znovu central Růžička. Tentokrát to byl Ronald Knot, kdo se odhodl k útočnému výpadu a jeho přihrávka na Lukáše Vantucha způsobila jednak faul jednoho z hráčů Kunlunu, no a následně to vypadalo, že Ronald Knot možná loktem trefil soupeře do obličeje. Zapíral se tam v souboji. No nevím, těžko říct,
vzhledem tomu, že nemáme k dispozici opakovaný záběr nebo záznam, tak opravdu těžko posuzovat, ale vzhledem tomu, že se bude vylučovat, vypadá to za tu rozmíšku v rohu na obou stranách, tak to asi úplně dovolené nebylo. Leda, že by 4 minuty a 55 vteřin před koncem rozhodčí vylučoval za tu následnou potyčku ty dva nejagilnější, řekněme, rváče. Jedním z nich byl Ronald Knott a druhým asi Viktor Bartley, řekl bych, protože Pavel Voroběj podle mého názoru fauloval před brankou Lukáše Vanducha. A ještě si počkáme na rozdělení trestů. Jasné je to, že Piráti by měli hrát přesilovku. Pokud budou všechny tresty dvouminutové, tak to tak bude. Je to tak. Dvojka svítí u jména Viktora Bartleyho. Takže tak je to obráceně, než jsem říkal. Pavel Voroběj se tam pral Ronaldem Knottem, ale po 14 vteřinách tu máme konec chomutovské přesilovky. Ve středním pásmu se nedovoleného zákroku dopustil Jan Stránský, který usedá k Ronaldu Knottovi, takže rychlý konec přesilové hry Pirátů. 4 minuty a 1,40 vteřin před koncem třetí třetiny. Tady budeme sledovat hru ve 4-4. Vidíme, komu bude víc prostoru vyhovovat. Jan Stránský piká za nedovolené bránění a Jaroslav Mrázek předvádí další útočný výpad chomutovského obránce. Puk udržel. Vladimír Růžička přihrál Juraj Valachovi, kterému to nahození sice nevyšlo, ale slovenský obr udržel puk i pásmo a ještě zvládl i přihrát, respektive se pokusil o zakončení a následně ve spolupráci s Jaroslavem Mrázkem přihrál Vladimíru Růžičkovi na vrchol kruhu, ale centr dnes první napsané formace sice vystřelil pohotově, ale byla tam hokejka jednoho z hráčů čínského týmu, takže puk skončil v ochranné síti a vazuje se před brankou Kunlunu. Brad Fleming nespracoval kotouč. Zajímavá akce Joshe Nicholse, který už po několikáté ohrozil Aleše Stezku, ale znovu si na něj nepřišel. Tenhle vítěz americké UCHL s týmem Chicago Steel prokázal znovu dobrý odhad a pohlídal si pokus směřující mezi betony. Mazování Piráti zvládli a nohou kupředu David Skokan. V spolupráci s Jakubem Sklenářem se snažili dostat do zakončení, no a další vyloučení. A tentokrát znovu za zákrok u hrazení, takže 3 minuty 34 vteřin zbývá odehrát ze třetího dějství a Ville Lajunen odchází na trestnou lavici. Úplně se mu to nelíbí, s Davidem Skokanem si tam cosi vysvětloval, těžko říct, o čem si tihle dva povídali. Každopádně v tuhle tu chvíli je jasná jedna věc. 39 vteřin zbývá do konce trestu Viktora Bartleyho, takže Piráti právě tenhle časový úsek mají k dispozici přesilovou hru 4-3. Když se dívám na led, je to jasné. Na buli Vladimír Růžička, na křídlech
Petr Koblasa a Pavel Klhůfek, takže tři útočníci a jeden obránce, kterým je Stanislav Díc. A uvidíme, 35 vteřin. Vladimír Růžička v těchto situacích bývá na modré, to je pravda. Teď si vyměňuje puk se Stanislavem Dícem. Vypadalo to na střelu, ale neodhodlal se k ní. No a těžko říct, jestli to bylo dobré nebo špatné řešení. Přihrávka Pavla Klhůfka na Petra Koblasu nevyšla a už jen 15 vteřin zbývá z přesilovky 4-3 pro Piráty. Znovu Růžička vdává Valachovi a je to gól. Juraj Valach. Osvědčený to ostrostřelec od modré. Přesně 3 minuty před koncem třetí třetiny proměňuje přesilovku 4-3 a stává se prvním letošním střelcem Pirátů v přípravě. Takže Juraj Valach po asistenci Vladimíra Růžičky dává v dresu Pirátů druhý gól do sítě účastníka KHL. A možná rozhoduje tenhle zápas. Uvidíme. Přesně 3 minuty a druhá asistence ještě připsána Petru Koblasovi. Uvidíme, zda Kunlun stihne vyrovnat za ty 3 minuty, které zbývají do konce. Teď se bude hrát chviličku 4-4, ale Číňané to budou mít složité, protože za 5 vteřin vyprší trest Jana Stránského a začne chomutovská přesilovka, protože tam ještě bylo vyloučení Lajunena. Teď nebezpečná střela, nebo nepříjemná, ale puk minul chomutovskou branku a už tu máme zkrácenou chomutovskou přesilovku. No, ještě štěstí pro Piráty, že ten puk byl přibržděn a tím pádem, i kdyby Brandon Yip po druhé v tomto utkání rozvolnil síť, tak by znovu gól neplatil, protože byl odpískán offside. Zajímavá shoda okolností, že právě Brandon Yip mohl z otočky dnes po druhé rozvolnit síť, ale znovu by z toho gól nebyl. Poprvé si zahrál na volejbalistu. Teď už to bylo hokejové, ale bohužel pro Kunlun s postavením mimo hru. Ale Pirátům se rozehrávka momentálně nedaří, takže Kunlun 2 minuty před koncem třetí třetiny kontroluje puk. Tím pádem má šanci ještě vyrovnat těsné manko. Tím jsme viděli jenom jeden gol, který před chvíli střelil Juraj Valach. Posledních 10 vteřin z trestu Lajunena a po jeho návratu bude zbývat do konce normální hrací doby minuta 34. To je nyní realita a zhruba 90 vteřin, tedy mají hráči Kunlunu na to, aby vyrovnali a poslali duel do prodloužení. Piráti samozřejmě budou dělat maximum pro to, aby se tak nestalo. Teď zachytili akci ve středním pásmu, rozehrávka nevyšla a tohle je hodně zbytečný faul. Minuta 13 vteřin před koncem normální hrací doby v útočném pásmu u mantinelu. No, myslím, že Vladimír Růžička nebude od svého otce, který je hlavním trenérem, úplně pochválen. Tohle bylo zbytečné a může to Piráty stát vyrovnání. A přichází oddechový čas z Kunlunu. Trenér Jussi Tapola bude kreslit svým svěřencům, jak si představuje tuhle situaci, kterou ještě zlepší odvolání brankáře, protože branka Kunlunu je momentálně prázdná. Předpokládám, že to tak zůstane i po skončení timeoutu. Takže 6 hráčů do pole. Kane, Squires, Yip, Lund, Bartley a Lajunen. To je šestice, která se bude snažit využít vylepšenou přesilovku. Naopak proti bude
čtveřice ve složení Vantuch, Knot, Štych a Tomica. Takže minuta 13 do konce třetího dějství a Buly v obraném pásmu Pirátů, které Kunlun vyhrál, takže může rozestavit přeslovkový vzorec. Přirávka Lajunenovi a bomba, která bez teče klepla o zadní mantinel a Lukáš Vantuch to zkusil z otočky. Nemusel se bát zakázaného uvolnění, protože Piráti hrají oslabení, takže to mohl klidně zkusit do odkryté sítě, netrefil a tak znovu v útoku Kunlun. Teď sražená přihrávka a podle názoru hlavních rozhodčích se dotkla ochranné sítě. Necelých 40 vteřin, přesně 39,71 svítí na kostce do konce třetí třetiny. Ještě porada rozhodčích, jestli opravdu došlo k doteku ochranné sítě. Přiznám si, že já jsem si ho nevšiml. Tak hra vykázána do středního pásma. Rozhodčí usoudili, že pokud se tedy puk dotkl ochranné sítě, tak se ho dotkl po zásahu hokejky jednoho z hráčů čínského klubu. Takže proto vazování ve středním pásmu, nahození. Ale Štěska vypadalo to, že to zkusí rozehrát, ale nakonec si nechtěl komplikovat život a podržel puk v lapačce. 32 vteřin. Ještě zbývá do třetí sirény. Ta šestice, která šla na led po dechovém čase, je tam stále. Není divu, přece jenom nebylo odehráno tolik. A znovu Bartley na Lajunena. Tentokrát obrácený vzorec. Bartley pálil, snaha o dorážky a vzhledem tomu, že jsou tam hráči narození v Kanadě, kteří hráli kanadské soutěže, tak není divu, že dotírají na golmana, dokud rozhodčí nepískne. Což se samozřejmě nelíbí hráčům Pirátů, takže trocha rozruchu. 25 vteřin a 38 setin před závěrečnou sirénou. Hájí Piráti stále ten nejtěsnější možný náskok 1-0. Trenéři opět nestřídali a teď vyhození, které se povedlo. Takže puk je u branky Kunlunu, kam ho poslal Brad Fleming. A znovu tenhle Kanaďan v fondovských službách vystihl rozehrávku. Zkusí to Aleš Teska? Ne. Volil jistotu po mantinelu, ale Marek Tomica to nestihl, ale už je dohráno. Fontovští to zvládli. Byť je to opravdu fotbalový výsledek 1-0. Piráti zahajují sérii 8 přípravných utkání vítězstvím 1-0 a předpokládám, že radost z něj má především pokladník Ronald Knot. Někdejší liberecký hráč Aleš Teska vychytal nulu. Liberci, no myslím, že to bude mít docela drahé. Každopádně tedy po třetinách 0-0, 0-0 a 1-0 zvítězili Piráti, kterým výhru vystřelil Juraj Valach v přesilovce 4-3 ostrou ranou z vrcholu levého kruhu. S konstatováním, že Piráti vyhráli i šestý zápas proti účastníkovi KHL v rámci svých přípravných duelů, se s vámi z liberecké Home Credit Areny loučím a dovoluji si vás ještě pozvat na zítřejší domácí duel Pirátů proti Jekaterinburgu. Hezký večer z Liberce.